Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska se podíváme na velmi často zapomínaný těžký tank, který můžeme najít na čtvrtém týru a tím je DV2. Když si budeme bavit o čtyřkových týrech, tak spousty lidí vám řekne, že nejlepší je Hetzer anebo Matilda a nebo ještě Panzer B2. Ale na tady ten tank se většinou zapomíná. Přitom já si myslím, že je dost dobrý, když se podíváme na jeho parametry. Samozřejmě na ty se dneska podíváme a taky se podíváme na nějakou povedenou bitvu. Ještě než začneme, tak je potřeba zdůraznit, že to má omezený matchmaking maximálně mezi pětky. No a taky je to tank, se kterým jsem vyhrával několik turnajů čtyřkových, když ještě byly. A vlastně mi přinesl asi takových 40 000 goldů minimálně. Jenom tady ten tančík, který je vlastně neprémiový a úplně standardní. Takže pojďme se na něj podívat. Dělo tady máme čtyřkový úrovně, no a když se podíváme podrobněji, tak můžeme vidět, že rychlospalby je 25 ran za minutu, což znamená, že to bude opravdu extrémní rychlopalka a ono vlastně s vybavením, který tady mám a posádkou, když se podíváme sem doprava, tak můžeme vidět, že nabíjem 1,98, což je opravdu super. Průbojnost na APčku máme 67. No tohle ta průbojnost by byla celkem špatná, protože i mezi čtyřkama máme problém něco prostřelit, natož mezi pětkama. Ale pokud se podíváme na goldovou munici, tak můžeme vidět, že tady máme 130. Čímž teda už probijeme téměř bez problému všechno, co potkáme. Když samozřejmě víme, kam střílet. No ale je tady ten problém, že když teda chcete hrát tady tím tankem, tak pravděpodobně byste měli mít vydělaný nějaký ty kredity navíc, protože budete asi muset goldit. Těma APčkama si fakt moc dobře nezahrajete. Poškození na ránu je 70, což při této rychlosti palby je opravdu extrémní a výsledný vlastně poškození za minutu bude opravdu paráda. Trošku slabší je teda přesnost, což se ale dalo i čekat. Rozptyl je totiž 0,39, což je takový podprůměr docela silnej. No a čas zaměření je klasických 2,2. Když se teda podíváme sem doprava, tak můžeme vidět, že to poškození za minutu je 2120. Což znamená, že opravdu ustřílíme cokoliv, co můžeme potkat a ustřílíme některý i pětkový tiery. Téměř bez problému. Přesnost teda se nám s dobrou posádkou zlepšila na 0,36, což už je tak nějak hratelný. Takže za mě teda dělo opravdu paráda. Pojďme se ale podívat dál, je to samozřejmě těžký tank, takže pojďme se podívat na pancíř. Tady můžeme vidět, že HPček máme 440. Což je na tomhle tom týru opravdu hodně, protože nějakou tu ránu fakt sneseme a můžeme si prostě dovolit hrát na to, že dostaneme třeba jednu ránu a my dáme za to tři. Samozřejmě teda kolik jakoby nám ta jedna rána dá, je taky důležitý. No a samotný pancíř máme na korbě ze předu 50, z boku 50, ze zadu 50 a na věži je to vlastně úplně stejný. To znamená, že všude máme pancíř 50, až na některý ty místa teda. No, 50 se zdá jako docela málo, zvlášť když ten pancíř je takhle rovný, jak můžete vidět. Není vůbec jako nějak zkosený, ani nějak zakulacený, nic takového. No ale přesto, pokud budete vědět, jak s tady tím hrát, je to teda celkem obtížné se to naučit. A když se s tím naučíte, tak budete vědět, jak ten pancíř využít tak, aby vás neprostřelovali. Překvapivě vám těch 50 bude stačit. Takže za mě pancíř, i když je tady napsáno, že hodnota pancíře je hodně nízká, tak za mě je pancíř docela dobrý. A když už vás prostřelej, tak s těma HPčkama přeci něco snesete. Další, co tady máme, je pohyblivost. Asi byste čekali u těžkého tanku pohyblivost podobnou, jako má třeba Matilda. No ale v tomhle případě to naštěstí tak špatný nebude. Maximálku tady máme 35 km za hodinu, což by byl docela průměr podle mě. To jakoby nestačíte sice lehkým tankům, ale všem ostatním by se tak nějak stačit měli. Výkon motoru je teda docela slabý na to, že ten tank je těžký, takže to zrychlení není až takový zázrak. No a otáčení korby je celkem rychlý. Samozřejmě tyhle ty parametry nejlíp uvidíte v bitvě sami, ale já si myslím, že to je dostatečně rychlý na to, abyste prostě se nenudili u té hry a zároveň abyste nějak včas dojeli k nepříteli, než skončí bitva. Ale jak říkám, to uvidíte nejlíp sami. Pojďme se podívat dál, a to na maskování, který teda ale samozřejmě těžkého tanku není až tak dobrý a ani vlastně to maskování tady nebudeme moc potřebovat, protože když bychom se rozhodli, že budeme stát někde vzadu v keři a budeme snipit, tak ta přesnost nám v tom zabrání, protože společně s tou průbojností
Nebudeme prostě prostřelovat, nebudeme trefovat a bude to fakt mizerný. Takže maskování je stejně slabý, ale to nás nemusí moc zajímat. Další, co tady je odhalování, kde teda můžete vidět, že mám dohled 399 metrů, ale v základu to má teda jenom 330, což je opravdu hodně málo. Jde o to, že já jsem si sem koupil skládanou optiku a že tady mám dost dobrou posádku, která si vylepšuje ty skilly na větší dohled. A to je právě proto, že když s tím jezdím turnaje, nebo teda když jsem s tím spíš jezdil dřív turnaje, tak prostě proti mně nejčastěji jezdili buď hecery, a nebo nějaký lehký tanky a potřeboval jsem, abych je viděl ve chvíli, kdy oni po mně vystřelej. Aby mě prostě nezabili s tím, že jsou neviditelní. Takže proto tam mám takovýhle dohled, ale myslím, že se mi to vyplatí i v normálních bitvách. No a poslední, co tady je dosah rádia, kde teda mám 774, s tím, že v základu to má 710, což nám samozřejmě stačí na každý mapě, jako vždycky. No, všechny důležité parametry jsme si už řekli, takže je na čase si tady ten tank celkově shrnout. Podle mě se jedná o opravdu výborný tank, na který lidi často zapomínají, protože radši jezdí třeba takovou Matildou, což podle mě se ani moc nevyplatí, protože třeba tady ten tank proti Matildě úplně bez problému vyhraje, ať už kvůli HPčku nebo kvůli lepšímu dělu. A nebo prostě jezdí tím Hecerem, který má samozřejmě tu houfnici, takže tam ten herní styl je úplně jiný. No ale rozhodně třeba, když byste si chtěli koupit Matildu a jezdit s ní, tak doporučuji spíš si koupit tady DV2. Myslím, že když se s tím trochu naučíte, tak zjistíte, že to je o dost lepší. Teďka si ještě ukážeme tu bitvu, kterou pro vás mám připravenou, abyste viděli, co teda tady ten tank dokáže. Povedlo se mi vlastně tu bitvu zahrát asi na třetí pokus, i když dřív už jsem měl lepší bitvy s tím, tak tohle je prostě jedna z takových těch povedených. No a já doufám, že se vám tady to video líbilo. Takže pokud se vám líbilo, tak rozhodně dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak tam dejte dislike. No a jestli mě chcete podpořit a zároveň neprošvinout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky můžete tady to video sdílet, no a já se s vámi zatím loučím. Takže zatím čau. Wirkungstreffer! Der ging voll durch ihre Panzerung! Wirkungstreffer! Gegnerfahrzeug ausgeschaltet! Wirkungstreffer! Der ging voll durch ihre Panzerung! Der ging voll durch ihre Panzerung! Der ging voll durch ihre Panzerung! Abpraller! Ging voll durch ihre Panzerung. Wirkungstreffer. Der ging voll durch ihre Panzerung. Wirkungstreffer. Der ging voll durch ihre Panzerung. Der ging voll durch ihre pa Gegnerfahrzeug ausgeschaltet. Wirkungstreffer. Kette wurde getroffen.
abgeschaltet. Ha, der ging voll durch ihre Panzerung.